Hej, Kerry! Ano, kapitáne? Kerry, máš taky hroznou chuť si přečíst nějaký fanfikce? Ani ne, kapitáne. O, tak to máš blbý, já totiž ano, vítám tě tady u mě, na mém kanále, dneska se podíváme na nějaký gay fanfikce. Děkuji za uvítání, kapitáne, jsem připraven, pane gay kapitáne. Jak se na to cítíš, máš radost z toho, že tady můžeš bejt? Extrémní radost, nikdy jsem nebyl šťastnější. Ano, je mi to jasný. Tahleta fanfikce se jmenuje Stay 12 a Kerry a Marilyn. Tak to by nemuselo být zas až tak gay, když je tam ještě a Marilyn, to je takový jako... Já myslím, že se to zvrtne něco, že já budu mít něco s tebou a Marilyn zůstane sama, prostě něco takový. Marilyn se bude koukat, Marilyn bude si jedna židli vedle postele koukat se. Dobrá, tak jo. začínám. Do prdele, nestíhám. Nadával jsem, když jsem pobíhal po pokoji na intru. Kde mám mundu? Sakra, kašlu na to, už musím jít. Zavřel jsem za sebou dveře a s taškou najednou, kurva, já neumím číst vůbec. Vyběhl jsem na chodník a rozlížel se. Kde je ten Kerry? Za chvíli nám jede autobus. Řekl jsem si pro sebe. Vytahoval jsem mobil z kapsy, že mu zavolám. Když jsem vyndal mobil z kapsy, všiml jsem si zprávy od Kerryho. Nestíhám dojít až k tvému intru, šel jsem rovnou na bus. Ty vole, jsem se dozvěděl brzo teda. Dal jsem si tašku na obě ramena a spěchal na autobus. Stihl jsem to akorát. Zrovna když jsem běhl na nádraží, uviděl jsem Kerryho, jak se připravuje na nástup do autobusu. No dělej! Poběhl jsem a nastoupil do autobusu. Když jsme si oba sedli, mohli jsme si konečně začít v klidu bavit. Tak jak to uděláme? Zeptal se mě, jo, aha, počkej. já řeknu tak, jak to uděláme a ty řekneš, zeptal se mě. To je úplně divný. Já nechápu, proč nám v tom případě to k, když jakoby... Přesně. Tak jak to uděláme? Zeptal se mě. No já... To já se na to ser, podle mě, já bych sral na tyhle věci, jako zeptal se mě, přikývl hlavou, prostě četl jenom ty, chápeš? Dobře, no já bych to viděl tak, že si dneska dáme nějakou gamesu a zítra natočíme to video. Ok, to zní přijatelně. Ale pozítří bych potřeboval, abys vypadnul už ráno, po obědě přijede Marilyn. Nějako ani neseznámí s tou tvou paninkou. Haha, got him. Got him. Got him. V pátý kapitole vím, že je... ta nejúžasnější část dost nejspíš, takže... Takže tam... přeskočíme z první kapitoly jako na pátou kapitolu. Jo. Dobře, tak jo, to platí. Stejně takhle čtu i knížky na povinnou četbu do školy. Můžeš to napsat do toho, do deníku. Jo, to mi možná šlo, kámo. Do čtenářskýho. Jako já nemám čtenářský deník, ale jenom kvůli tomu se ho založím. OK, ty, to by mě zajímalo náhodou, kdyby jsi nám to celý popsal, co by na to učitel řekl třeba. Jo, no úplně jenom prostě, no jako začínalo to tím, jak jsme šli na autobus a potom jsme se prostě pomrli. Pane Kerry, a to je jakoby váš příběh, co se opravdu stal? Ne, nestal, ale rád bych, aby se to kdysi stalo. Vole, je to snad moje holka, ne? Jo, jo, už jsem sticha. Haha. Jsem se měl pousmát, tak se pousmál. Už mě to chytlo. Já jsem tě ještě nechytl tam. Nikde, cože? Co? Nevím, co? Dobře. Zbytek cesty jsme se bavili o škole a youtuberských věcech. Bylo to poprvé, co spolu budeme trávit tak dlouhou dobu. No dobře, hovínka, hovna, dobře, to mě nezajímá. Prostě a jednoduše, v tomhle tom celém, tohle byl ten začátek, jo, a v tomhle tom celém už se jenom píše, že chodíme nejspíš na stejnou školu a tohle to. Jako kdybych s tebou chodil na stejnou školu, tak to je peklo, kámo. Cože? A ty jsi ode mě opisoval určitě. Myslíš? Myslím, že jo. Ne, já opisuju zásadně z mobilu. Já bych tuhle tu kapitolu hodnotil celkem kladně, jako nebylo to tak špatný. No, jako z těch prvních tří věc, co jsme si přečetli, to bylo docela v pohodě, no. Byl jsem nervózní. Čeká mě natáčení videa, ve kterém se poprvé ukážu před kamerou. Jsem rád, že s tímto videem stej souhlasil. Nechtěl jsem totiž na svém kanále měnit podnět svých videí. Jediné, co mě teď dokázalo uklidnit, byl stej. Nevěděl jsem proč, ale ještě nikdy jsem s nikým neměl takový vztah jako s ním. A cestou autobusem mě docela štvalo, když mě Stay místy přestal vnímat, protože odepisoval Marilyn. Líbilo se mi totiž, když se mi Stay věnoval. Toužil jsem po jeho pozornosti. Teda, cože? Zastavil jsem svoje myšlenky. Jakou pozornost? Nepotřebuju jeho pozornost. Asi klidně odepisuje svoji Marilyn. Za chvíli tam jsme. Máš všechno? Otočil se na mě. Kurva, no dělej. A otočil se na mě, to nebude číst. Pokud jsem tím, že mě lidi viděli s tebou, nepřišel o důstojnost. Tak jo. Wow, ty seš fakt gay, vole. Gádom! To byl roast jak svině. To byl roast, kámo. To bylo dost dobrý, co mi povedlo. To jsou roasty, kámo, míny na Twitteru, když tam roastuje různý svoje jako kamarády TikTokery. Usmál jsem se a otočil směrem k oknu, aby mi nebylo vidět do obličeje. Nevěděl jsem proč, ale cítil jsem, jak se mi krev hrne do tváří a červenám se. Ty krávo, co blbnu? Zeptal jsem se v hlavě sám sebe. Vždyť si ze mě jenom utahoval, že jsem gay, tak proč mě to tak rozhodilo? Už jsme tu, jo. Už jsme tu, pober si věci a jdem. Řekl mi Stay, přičem se mi díval přímo do očí.
Jo, jasně. Vyrukl jsem ze sebe. Popadl jsem si svoje věci a následoval Steven z autobusu. Kam teď? My jezdíme každý den do školy, ale prostě doma vystoupíme s autobusem. Hej, kde je vlastně ta škola, kámo? Já vůbec nevím, kde jsem. Nemáš hlad? No něco bych si dal, ale záleží za kolik. Tady u vás v prdelákově seženu jídlo. Bra, tě pozvu, ne? Tam dej ten zvuk, prostě taky to bra. Okay, že. Bra. Cítil jsem, jak se červenám. Rychle jsem se začal rozlížet a zeptal jsem se. Kudy půjdeme? Pojď za mnou. Řekl stej a šli jsme. Asi po 15 minutách jsme dorazili do fast foodu. Objednali jsme si jídlo a nechali si ho zabalit sebou, jelikož už začínalo stmívat. Počkej, já myslel, že jsme jeli do školy. Já taky. V 7:45 jsme jeli třeba autobusem, jo? V 8 máme dorazit do školy. My jsme dorazili někam úplně jinam do prdele. Šli jsme do fast foodu a během těch 15 minut se začalo stmívat. Možná jsme jeli fakt jako dlouho autobusem. Kámo, tak ta škola je kurevsky daleko, že jsme si řekli, serem na to, jdem do fast foodu. To se mi taky občas stane taky to, že řeknu jako učitelce, hej, já jsem jako jel do školy, ale nějak se to pokazoval, tak jsem jako prostě nepřišel, no. Prostě jsem šel do fast foodu. Při odchodu z fast foodu jsem Kerimu podržel dveře způsobem, kterým se na mě usmál jako poděkování, mi nahnalo motýlky do břicha. Vem si, že podržíš bábě prostě nějaký, která je voholi dveře, ona se na tebe usměje a ty půjde jo! Vyrazili jsme směr domů. Tak jsme tady, řekl jsem a ukázal na béžový dům s dřevěnými okny. Shit, ty celkem žiješ jak pár. Co jsi čekal, že za ty YouTube money bydlím pod mostem? Kámo, jako já nejich nebydlím u rodičů, tak s mýma YouTube money bych bydlel pod mostem, jako. Představ si to, ten barák už jenom po vzhledu. Béžový dům s dřevěnými okny. Jako představuji si nějaký dům bez středověku, prostě jako já taky úplně vidím nějaký prostě dům bez vesnice, ty vole. Úplně shit, ty si žiješ jak pár a tam před náma prostě ta úplně ta široková bažina prostě. V tomhle si ty dvě noci užiju. To je úplně tak divný, že bys šel ke kámošovi a úplně bys mu řekl úplně, tak tady si tu noc pořádně užiju. Úplně jenom tak, i kdybys nebyl prostě gay, prostě jenom bys to řekl. Jak jinak, když je budeš trávit se mnou, tohle to zase nechci číst, tohle jsou hrozně nudný části, ty vole. Jo, přeskakuju, tady letíme kapitola 4. Počkej. Ještě musíme přečíst tam tu přímou řeč, co je úplně pod tím. Jo, to je docela dobrý, já si úplně, a ty si uvidí, kdo tady je ten lepší, úplně, co, jaký je kontext, jako. Ne, asi přes, my to přeskakujeme, pak se divíme, že tomu nerozumíme. Že hrajeme nějakou hru, prostě na, jako, jo, tady na PSku píšu. A teď si uvidí, kdo je tady ten lepší. Myslíš tím, že se ukáže, že jsem vždycky ten lepší? Tak se předveď, kreslená postavičko. Ha! Ještě do mě musíš šťouchnout, musíš mi posnout, musíš mi poslat šťouchnutí na Facebooku. Šťouchnutí? Jak, co? Šťouch, nevím. Šťouch. Ty vole, jo, pojď už jenom kousek. Kurva, dělej. Hej, co to je? Ne, nemačkej na to. Zmáčkl jsem to a v tu chvíli se moje postavička ve hře objevila před tou Stejovo. Zrovna ve chvíli, kdy byl metr před cílem. Tím pádem jsem v cíli skončil já, první já. Do prdele! Tím, že jsme seděli blízko sebe, jsem vzal svoji ruku a položil mu ji na hlavu, abych mu mohl rozcuchat vlasy. Alespoň je jasný, kdo je tady ten lepší. Pošťuchoval jsem ho a přitom mu cuchal vlasy. Stej chytl moji ruku a řekl. Vole, nech to, nebo se neznám. Tak to bych chtěl vidět. Zvedl jsem obočí a snažil se mu vypáčit mou rukou z jeho sevření. Ve chvíli, kdy jsem to dořekl, mě Stej popadl za ramena a schodil mě na pohovku. Klekl si nade mě a rukama moje ramena tlačil k pohovce. A teď vydáš co, když jsi ten lepší? Chytl jsem ho za lokty, lakoty, chytl jsem ho za lakoty a podrazil jsem mu ruce. Spadl na mě. Jeho tvář teď byla ani ne centimetr od té mé. Ucítil jsem, jak mi rukou sáhl do vlasů a chytil mě pod hlavou. Do prdele. Do prdele. To jsem asi já, ne? Já nevím. Do prdele. Co mám teď dělat? Co se to kurva děje? Opakoval jsem v mojí hlavě. Zároveň jsem ale přesně věděl, co dělat a co chci. Políbil mě. Hned po polibku se zase trochu tváří vzdálil, aby se na mě podíval. Já mu ale položil ruku na krk a přitáhl si ho zpátky k sobě. Jo, počkej, ty tady nejsi. Já jsem si tady zkoušel jakoby říkat nějaké věci a ty když tady nejsi, tak tě můžu pomlouvat, anebo ti můžu říct nějakou jakoby tajnou zprávu, kterou si dozvíš až při editu, takže. Bych ti chtěl sdělit, že máš fakt krásný oči a že tahle ta fanfikce je jako celá podle pravdy, jo. To bych ti jenom tady chtěl takhle jako teď pošeptat do ouška můj. Drahý Stej, moje slatíčko. Kerry? Ne? Nechceš mi něco říct? Ne. Cvak! Uslyšel jsem, jak někdo odemyká dveře domů. Rychle jsem za sebe Kerryho schodil na pohovku a vyskočil na nohy. Kurva! Ne, hovno, musím to říct jinak. Kurva! O kurva!
Co se děje? Rodiče jsou tady. Takže co bude teď? Musím jít za nima, pozdravit je a říct jim, že jsi tady. Už půl desátý, asi se půjdu umejt. Ukážeš mi, kde mám koupelnu? Jo, jasně, vyjde z pokoje a druhý dveře nalevo. Dobrý, takže... Šel jsem se umejt a neměl jsem ruční, takže jsem ho šel hodit. OK, takže jsme dělali nějaký hovna prostě, ukázal jsem rodičům, kde je Kerry a tohle sto. A teď mu dát ten ručník. Vstoupil jsem do koupelny s ručníkem v ruce. Nevšiml si mě. Stál ke mně zády. Chvíli jsem tam stál a koukal na něj. Na jeho tělo. Chtěl jsem, aby se otočil. Teda, ne, nechci! Nechci, aby se otáčel! Snažil jsem se přesvědčit sám sebe, ale i tak jsem věděl, po čem jsem toužil. Morkou tvář. Úplně jenom se sprchuješ a někdo ti naběhne prostě do té koupelny, hodí ti prostě ručník do ksichtu a uteče pryč. Gotta go fast! Kámo, ty tam stojíš a koukáš se prostě na mě, jak se tam já biju a já tě ani nevidím. No jasně, já ti koukám na S prostě. A ty stojíš prostě třeba, úplně si představ, stojíš třeba půl metru za mnou, prostě jenom se koukáš, jak se sprchuju. A já prostě tam jenom stojím a nevidím tě. Co tady děláš? Nevěděl jsem, jestli máš ručník, tak jsem ti ho přines. Ty vole, já jsem vůl. Nechal jsem se ho u tebe v pokoji v batu. Nevadí, tady máš náš. Díky, počkej. Myslíš, že bysme mohl přinést šampon? Mám ho v batohu. Klidně si půjč náš, je ve sprcháči. O, dobře, díky moc. Co se stalo? Myslím to u tebe v pokoji. Proč to, kámo, proč to kurva řešíme, když se sprchuju? Protože tam, mě tam chceš, nej. Ty vole. A proč to řešíme, když stojím prostě ve sprše a ty vedle mě, kámo? Tak si mě nemáš furt volat zpátky. Kdyby ses mě nevolal zpátky, tak tam nejsem už. Víš to, jak furt odcházíš pryč, mě tady zima, kámo. Nechci, aby to takhle skončilo. Udělám to. Taky nechci, aby to takhle skončilo. Pomalu jsem se začal slékat. Kapitola 7. Tohle je poslední kapitola. Do prdele, jak to? Že tam není to, co jsem chtěl! Když jsem uviděl, že se stej začal slékat, stuhl jsem. Stál jsem nahý ve sprše. Voda mi stékala po zádech a jen upřeně koukal na části jeho těla, které se přede mnou začínaly odkrývat. Cítil jsem, jak mi tvrdne. V mojí hlavě se odehrálo. Je to ono! Je to ono! Výborně, můžeš číst dál, mám z toho radost. Když se konečně vyslékl, zvedl hlavu, přičemž jeho oči zaregistrovaly můj pen. Poté se mi podíval do očí a usmál se. Takhle to neskončí. Musíš to říct jako Thanos, prostě kámo v Endgame. Takhle to neskončí. Stej mě opět chytil za krk. A přitáhl se mě k sobě. Začali jsme se líbat. Proud vody nám stékal po tělech a po tvářích. Po chvíli jsem na břiše něco ucítil. Aniž bych se podíval, věděl jsem, co to je. Ne. No. To je big no. Po chvíli přestal a klekl si. A dal si ho do pusy. Začal mi držel jsem ho přitom za vlasy. Zaklonil jsem hlavu a nechal jsem si dělat dobře. Zdychal jsem. Stej začal zrychlovat. Oh, bože! Křičel jsem v hlavě. Věděl jsem, že se za chvíli udělá. Tady to můžeme ukončit. Pro nás dva v tomhletom alternativním světě, kdy jsme teplí, to skončilo skvěle. Večka, jako mluv za sebe, že to je alternativní svět, jo. Co? Děkuju moc, že jsi tady se mnou byl, Kerry. Díky moc, že jsi se mnou strávil dnešních 30 minut, nebo kolik to natáčíme. Já děkuju moc, kapitáne, že jsi mě pozval, abychom si přečetli fanfikci, kde jsou tři jména a celý tý příběh jsou jenom dvě. Takže jo, my doufáme, že se vám tohle video líbilo. Díky moc ještě jednou, Kerry, že tady teda byl. Jestli se vám to video líbilo, dejte like, odběr, sdílejte tohle video, dejte zvoneček, ať vám přijde notifikace, kdykoliv natočím nový video. Čekněte ještě Kerryho video, nějaký, teda jeho kanál, protože nedávno vydal nový video, což Kerry moc často videa nevydává, takže kdykoliv něco vydá, je to hrozně rare. Tohle z tu sobotu vyjde nový video. No, já to vydám možná zítra, když budu rychle editovat. Joha, no tak. Dneska. Díky moc, že jste se dívali. Loučíme se s vámi a uvidíme se u dalšího videa. Zatím, čau. Čus. Chce si vždycky někomu říct, že tohle je velice trapná situace, ať je sticha, ale jsi na to moc línej, abys to řekl. Brá. Tak právě pro tebe je tady tahleta mikina, brá. Můžeš si ji samozřejmě koupit i v bílé variantě. Tak neváhej a nabíhej na stay12.cz. Nabíhám jak pán.